Dobrý večer. Dešť prošel Českem rychle v noci a ráno a za ním se ukázalo slunce. Tak dlouho jako včera, ale nevydrželo svítit nikde. Ráno na Ostravsku i tak teplotami připomínalo spíš léto. Nejvyšší teplota byla ráno v Karvine, 12 stupňů. Takové bývají v průměru ranní minimální teploty v červenci. Odpoledne tam bylo 15. Naproti tomu třeba v českých Budějovicích se teplota vůbec nedostala na 10 stupňů. Ovšem právě na severovýchodě byl taky nejsilnější vítr. Nejprudší náraz změřil anemometr na Lisehoře v Beskidech 126 km za hodinu. Takové hodnoty se tam v prvním březnovém týdnu objevují zhruba jednou za pět let. Ještě na horách sníh odtával, ale už od zítřka se to otočí a může začít přibývat. Fialové odstíny na dalších mapách naznačují sněžení zelená je déšť. Trochu netypicky bude rozsah míst, kde bude zítra sněžit odpoledne, větší než dopoledne. Během dne se totiž bude vzduch na horách ochlazovat a sněžení se bude z hřebenových poloh stěhovat i do nadmořské výšky 600 metrů. Proměnlivé počasí s častými přehánkami a dokonce i s možností bouřky bude pokračovat až do středy. Bude se k nám totiž dostávat chladný vzduch ze severních směrů. Počítáme s tím, že od západu můžou přicházet dokonce i výjimečné bouřky. Prakticky to bude znamenat, že se až do středy budou teploty snižovat. Pak minima klesnou pod nulu a odpoledne se do 9 stupňů budou udržovat právě v úterý a ve středu. Od čtvrtka se teploty k víkendu začnou zase zvyšovat. Nové ochlazení přijde zase v neděli. Téměř každý den bude navíc příští týden pršet nebo sněžit. Kolik nového sněhu můžete čekat, jestli se chystáte na hory, je vidět na šedých sloupcích. Nejvíc zřejmě připadne zítra na Šumavě, až 10 cm. Modré sloupce pak ukazují déšť v nížinách. Ničivý vítr, záplavy a vysoké mořské vlny hrozí už od zítřejší noci Madagaskaru. Silný cyklon Enavo projde podle nejnovější předpovědi celým ostrovem, od severu na jih a až ve čtvrtek se zase vrátí nad Indický oceán. Teď se ale pojďme podívat na obrázky, které jste nám poslali na sociální sítě. Hned ten první je pohled z Rokytnice nad jezerou do České krajiny. Další obrázek je z Podbořánská a ještě se můžeme podívat na to, co jste zaregistrovali na Blanensku. Takhle to tam vypadalo přesně před rokem a dnešní den, ten už je úplně bez sněhu. Rozdíly jsou tedy docela velké právě. V této doční době může mít počasí opravdu spoustu charakterů a ten, který jsme měli z Krušný hor, připomíná spíš jaro nebo začátek léta. Taková kupovitá oblačnost se tam vytvářela dnes odpoledne. Jinak ale víc deště přeháněk registrujeme aktuálně ve východní polovině země a mraky se tam budou pohybovat i v noci. Přiměte si, že právě tam všechny odcházely. Další frontální systém ovšem míří od jeho západu k naší jeho západní hranici a můžeme taky počítat s tím, že se k Česku bude dostávat jedna fronta za druhou. To prakticky pro celý týden, který zítra začne. Tady dobře vidíte, že i detailní model střední Evropy naznačuje rychlé střídání oblačnosti a taky deště. Dešť na severovýchodě, to jsou ty zelené odstíny, bude častější, protože i na horách bude tepleji. Na jeho západě naopak jsme řekli, že na Šumavě může zítra sněžit i ve středních polohách. Rostilové podmínky zůstávají dobré, i když vítr už bude mírný a biopředpověď na jedničce, tedy docela mírná. Počítejte s tím, že tlak vzduchu začne pomaloučku klesat. No a co nás čeká v noci? Převládající oblačno, přechodně v té centrální části země i polojasno. Jinak ale na okrajích, jak na severovýchodním, tak na jeho západním, by mělo být až zataženo a tam nejčastěji může pršet nebo sněžit. Jak jsme řekli, na severovýchodě může i v horách pršet dost často, zatímco na jeho západě bude přecházet déšť ve sněžení už ve středních nadmořských výškách. No a tady je dobře vidět, že zítra přes den bude sice sněžení přecházet zase v déšť, ale jenom v nížinách. Na horách by mělo zůstat usněžení. Maximální teploty budou 5 až 9. Tepleji bude ještě na jeho východě, kde se teploty můžou dostávat až na 10 stupňů. A tady je výhled na úterý, středu a čtvrtek, kdy bude velice proměnlivo. A jak vidíte, nejnižší teploty ve středu nebo v úterý. Pak se začnou zase zvyšovat. Teď události.